strhne křídla mamce. Thank you.
아이가 먹는 느낌이지 그래. 아이가 먹는 느낌. Two hours down the road. We don't put second button. His relative. To start this, he no better. The third. He went to one of his advisors and. Since you changed. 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 Ну, я, конечно, не перестала, я все равно со всеми снажу. Нет, это я понятно, просто да. Это просто очень... Вот, вот одна, вот как ты говоришь, вот одна. Да, это бестевая. Şimdi abla da... Ağla Yakup. Cheese? Cheese? Potato pancake? Yes.
Маккевич, окей. Покинем вот чем. Rozdělíme to do víc. A nebo jo? Takže telecké. Vy znáte, měla jste už. No je. Každou chvíli, takže ten. Vyberte. To je jedno, první, které vidíte, klidně, úplně fajn. Rohliček. Z toho se kupíme s ním vrace.他为什么给你们就散掉了？他饿的不行了，是吧？马上，马上，我都不带你走。Už máš druhý sladkový? To je dobrý dádnice. Kdo? Dobrý dádnice. Jedna? To je dál. Kolik to je jedné? Kam by... Kuba, pojď. Dva trapovidlová a sladkýma.
Pokaźmy, pokaźmy. Levandule? Co to? Co to? Co to? Co to?
चलो ना, वो आगे जा रहे थे, छूट जाएंगे थोड़ी होगा। हम लाइव ऑन देख रहे हैं।这些地儿都吃饭的地儿都是挺好的。对啊，我当时走这儿我还走。走这边走。这边走。
třeba na party, když se není toho přijde, a oni nevědí, že já no i Vojda vám je taky posílala na Pardubice. Jo. Tím, že ona myslela, že já půjdu na Pardubice. Že ne, ty půjdu, že mě asi tři měsíce, aby byl nějaký účinek, což dá rozum, že všichni to Thank you.
do restaurace tu večera na tiši. Zmieniło lej, nauczyłem się.
takhle. Protože někdo si lidi dělá takhle. Thank you.
I think I'm pretty tall, so I'll just find them. I'm the smallest in my family. I
No, nechce, nechce, ale potom tak mi nechaj tu plenke, jo?
Mami, tengo poco, tengo poco, tengo poco.